Darkovice jsou zde. Tím začali ve třech kumpařích. Tady se rovná první hadice pěkně. Takzvaný manipulační oblouk. Jeden pád už tam máme. A teď se dostat nahoru, no. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! 30. vteřina, krásně se stříknuto! Pojď! To je pěkně rozběhlo. Alej! Vyvolat druhým hodu, jak to měli pěkně. Rozděl to, že byli u toho člunu strašně brzo. Tady se bude čekat na toho jednoho, co jsou vteřinky navíc. Budou odrážet v jedné minutě. A teď to rozjet. Alej! Aj, už se nepodařil. Makej, makej! Na to co opravdu to není moc jednoduché. Teď se to povedlo zase srovnat. A bude to pod dvě minuty. Hluboko pod dvě, ale na bednu ne. Pozor, jak to neutopíte na závěr, chlapci. Máme za 0, 1, 35, 47.